A já jsem Maki a vítám k dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus, hajbu s tím, ty, co to je? Dneska tady máme po extrémně dlouhý době, ale říkala jsem, že bych si přála, abychom si to zahráli znova s Vendou. Easy Pol Obby, kdy vlastně máme tyč. Je divný, že já teďka momentálně mám jakože, že mám ty ruce dole, jo. Měli byste to mít prostě nahoře, tu tyč, a roztahujete to do různých dílek. Upřímně minule jsme se tady s Vendou naštpávali, kvůli tomu, že tady furt dávají, že limitovaná edice jsou, no předtím tam byly šárkové, jo. A my jsme tady tyhle ty šárci, jo. A my jsme na ně tady čekali a my jsme je nezískali, což nás strašně štvalo. Ani nevím, jinak asi jiným jsme si nepořizovali, je tady třeba za 5 kilo a tak. Mně se upřímně zatím nic moc nelíbilo. Ale vrhneme se rovnou na to. Já jsem si koupil tušku, koukej. Moc hezký. A je divný, že já to mám prostě takhle, jo. Tady vidíte ty šárky, jo. Nefungujou. Vážně, Vendo. Já jsem se otočil za tebou, sorry. A je prostě, tyhle, to je fakt divný, jak to mám dole, ale dobře. Dokud neumřu, dokud se mi to nepřidělá, tak prostě takhle pojedem. Jako vypadá to celkem i originálně, jak to mám. Taky to, dokud neumřeš. Sice mi to jezdí jako pomaleš než Vendovým, ale nevím, či mi to jako Ne, i když jsem umřela, furt to tak mám. Tak to je fakt divný. Ale já mám asi originální prostě, teďka mám svoji tyč, která prostě nejede podle pravidel, který by to měly být. Ježiš, pozor, lasery. Jo, vidím. Skáču, tady musím vyskočit, ježiš, to bylo namáhavý. Dobře, tak ještě takhle se musím jako rozběhnout, natočit. A to je jako, to je jen tak tam jsem tam jako vyskočila, možná to je tím problémem, jak to nemám prostě ty ruce nahoru, což je prostě hrozný. A co se dá dělat? Dobrý, teďka co? Tady jdeme dolů, zase to vypadá celkem roztomilé. Jak samozřejmě, Maki na to vždycky zase jako vždycky zapomene, ale můžete dát like, protože tady ještě třetí svět, pokud byste ho chtěli, že jo, viď? Jo, ano, na to jsem zapomněla, Venda mi už říkala, že už je tady třetí svět, takže vůbec nevadí, že to hrajeme až tak po extrémně dlouhý době, takže hoďte tam like, můžete si to zahrát a my si můžeme zahrát další svět po případě. Líbí se mi už teďka, že to vypadá fakt jinak než ta jednička, tamhle dokonce máme žirafy. A celkem jsem zvědavá, jak to bude dlouhý. Já jsem taky celkem zvědavý, ale uvidíme za chvilku podle mě jako, nevím, tady máme stage, my jsme teďko na sedmičce, týpek přímo před náma na nejvíc zatím je na 22, takže zatím v pohodě, ne? OK, jo, rozhodně jo, tady za chvilku bude mít takovou jako menší zoo. Fajn, že to zoo, je tady prostě, já nevím, tropický něco, jo, tady máme takový tropika. A teďka máme žirafy. Máte rádi žirafy? Já nevím, beru to jako zvíře, ale fascinující. Vážně mi tady žirafu jako překážíš, dík. Fascinující, jak je to veliký zvíře. Musíš mi taky říct, maso jako maso. To bych radši neříkala, ale dobře. Tady dokonce proti nám jde koule a já si chvilku počkám, než ona se despawne, abych tady pak mohla rychle jakoby tady počkat. Ona mi ale možná sejme hlavu. Ahoj, ne, dobrý. Ježma, tak tohle to je divný, počkej, jak jsme tam byli spolu. Jo, tak počkej, tak já ještě tady zůstanu. Ne, upřímně jsem se bál, a jo. To je fakt divný. Bože, dobře, tak asi pojedem. Jedem, dobrý. Co? Dík tam žádná koule nebyla, mi to najednou despavnulo, chápeš to? No, asi se ti tam možná spavnulo. A počkej, tady nás něco se... Hustý, jsme, nevím, co to bylo, ale jsme v někom. A jako co nás sežral, dlouho z nás už někdo nesežral, taková ta chlupatá věc, nevím jak se tomu říká, mně se to upřímně nikdy jako nelíbilo, teďka jdeme nějakou hnědou, jo, vylezli jsme z jeho zadku, je fajn, že teďka to nebylo takový to klasický, co známe, tady si to zmenším a tady nás žere žralok? Jo. Vypadalo to tak, mělo takový zuby, tady, tady můžeme manit klasicky jako obíčko, že ještě je hustý. S tou tyčí akorát, teda to je divný, no. Jako jo, umíte si představit, že byste celodenně, nebo takhle, kdybyste někam šli, že jo, tak většinou co máte tašku. Aha. Co je? Aha, já mám problém. Já jak to mám asi očividně dole tu svoji lištu prostě, nebo ten klacek, tak já nevyjedu nahoru. Co? S tím mám těžkou prdel. Tak nemůžu skákat.
To je divný. Já jsem se asi zasekla. Já se nikam nedostanu, že jo, ale pokud to... To je teda zvláštní, no. No tak to zkus má vypnout, zapnout, protože to je fakt divný. Ne. I tak furt to mám dole. Tak to je ale divný. A to mám dole. A to jsem dávala i reset, jo. Čum to já prostě jako nedojedu. Skákat nemůžu. Nemůžeš vůbec, jo. Nemůžu. Vůbec nevím, to je trošku hodně divný. Tak jediný, co mě napadá, zkus dát skip. Já jsem dala teďka reset a ten taky nefungovalo. Já dal jeden omylem skip a... A dal mi to ten skip. Do prdele, já jsem ve světě jedna, no tak to ne. Počkat, já se chci vrátit. Ne, já jsem dala reset progress. Já jsem prdeli. Mařeno, co jsi to zase dala? Ale už to mám nahoře. To nevadí, tak si dojedu aspoň jedničku. Víš, to je důležitý mít to nahoře. Jo, takže teďko budeš dělat 50 stageů znova, jo? Jo, tak jako nedá se nic dělat, že jo, já to... Ale to nevadí lidi, mi to pro... Ježiši. Já to profrčím. Teďka s váma tady. Jo, ale vůbec počkej, mi to nevadí. Hele, problém není evidentně u tebe, protože tady třeba je týpek, který tu tyč má nahoře a stejně to nevyjede. Jo, ale ten byl možná přede mnou, toho jsem tam viděla. Ale aspoň no. Už to mám nahoře, jako. A jede to mnohem rychlejš. Mně to vůbec nevadí, že jsem to teďka dala jako resetla, jo. Já byla spíš, jsem ráda, že konečně mám tyč nahoře, bylo divný, když jsem ji měla dole. A to, že to aspoň nějak jezdí. Tak, jsem na té stejné věci, co jsme byli minule, tak doufám, že teďka už to bude líp. Ano, první věc. A druhá jde krásně tak, Ježíš Maria. Já jsem toho prošla takovou věc, ale je vidět, že i tady Tomáš má s tím problém. Takže prostě tam asi, nevím, jak asi kdyby ten server si řekl, tak tobě to nepůjde. Něco jako, v tom smyslu. Vypadá to na to. Jakože to, předtím tam byl i typek, který mu to taky nešlo, ale jsem ráda, že jsem to teda celý zvládla. Bylo, no jak to říct, bylo to dlouhý. Ale mám to, že se aspoň můžeme takhle dostat dál, protože je blbý, že vlastně když jste v tom prvním světě, tak se nemůžete portnout do druhého, do pátého a takhle světa. Tady holci to pak musíte projít prostě všechno, což je jako fajn, protože je to takový poctivý, že to nemůžete ochcát, nebo tak. Čekaj ty auta, to je divný. To je aspoň něco nového. Jo, já myslela, že nám to bude v něčem vadit. Tak dobrý, nevadí. Teďka jako co? Jdu tudy. Sice asi tudy nemáme jít, ale to nevadí. Jako podle mě, no, já nevím, možná jako máš jít takhle prostředkem, těžko říct, ono to jinak ani podle mě nešlo. To je taky pravda. Oh, teďka počkej. Jo, pokud chceš být chytrá, tak běž tímhletím. A nebo pokud to chceš ochcat, tak běž tudy, já jdu tudy. Jdeme tudy, protože co si budeme, když zvednete tu jakože kameru, tak to stejně vidíte, takže vlastně to nemá moc význam tam jít, ale jinak chápu jejich úmysl, že jako proč to tam dali, ale trošku zbytečný, když ta kamera jde zvednout. A tady máme dokonce i lucky bloky. To skoro není vidět, ta tyč. Jo, to je pravda, jak je taková žlutá, ale dobrý. Je... Umíte si představit, kdyby tam pak dali stage, kdy vlastně záleží, jakou máte tyhle ty liney a podle toho byste museli mít i barevně tu svoji tyč. Ty vogo, to by vám zabralo takovou dobu, ale bylo by to cool. To teda, bylo by to určitě zajímavý. Bylo by to rozhodně zajímavý, že prostě, ne, teďka musíš mít tuhletu, ne, teďka musíš mít světlozelenou, ne, teďka modrou. Bylo by to extrémně nadlouho, ale bylo by to taky prostě zajímavý, kdyby udělali třeba jednu, jenom, doprče, tady to musím mít nahodně, jednu stage, bylo by to určitě fajn. Já jsem hlavně ráda, že mám ruce už nahoru, že tam hlavně všude dojedu. Kurňa, mě se to dotkla ta tyč. Mě taky. No se nesmím dotknout. Kurňa, můžeš se toho přestat dotýkat? Co to je za blbost? To nevím, ale tady čekám, teďka to mám takový ošemetné, že to bylo zase až moc jako krátké. Tady dojdeme a vypadá to, že už máme cílovou uličku. Ne, ještě nemáme cílovou uličku a já nemůžu chodit normálně. Chápete to, chci doleva, jdu rovně? Nevadí. Vážně, Vendo, vážně. Tak nebudu to normálně chodit takhle, ne? Nevadí, tak si musíme počkat tady na schody. Ne. Je Tome, ty jsi mě pustil, dík. Ty jsi mě pustil. Nebo spíš jsem mu tam vlezla, ale to nevadí. Teďka bych mu to mohla, jak to říct, schodit. Ty zmetku, ne, škoda. Škoda, bohužel byl rychlejší. No co, vy to děláte taky.
Vsadím se, že teďka určitě něco napsal do chatu, já se koukat radši nebudu. A... Hej, to se nedělá! Na... Jo, občas mám taky takové uličnické myšlenky. Dobrý, na nic, už vypadá to, že už tamhle možná máme konec. Já mám ještě jeden spin, já jsem si ho nedávala, Venda si dával spin a získal, že mi to zmenšilo se, do prčic, dostal skipy, což je fajn, já jsem zvědavá, co bych dostala, takže se pak na to podíváme, až budeme na konci. Zároveň, když jsem jakoby prošla ten první svět, my jdeme vodou, to bylo hustý, proč tam je sakra záchod? No jdeme do záchoda, ne? Jdeme do záchoda, ok, takže tím pádem asi další stage nebo další svět je v záchodu? Trubkách? Já vůbec nevím, možná. Ale uvidíme, až teďko spadnem. Ne, pokračujeme dál. Ještě furt jdem, jo, tak jako jsme v kanálech. Jsme v kanálech s hovnama. Super. Co je tohle? Nevím, prostě... Policajti, jo, my si musíš vybrat správnou cestu. Máš nevědět, že tam spadl. Jo, já jsem se netrefil, no. Která teďka se červená? Ne, je to modrá. To je divný, jak tady prostě stojí ty policajti. Tak já půjdu tentokrát modrou, že by to byla dvakrát modrá za sebou. Jo, jo, je. Super. Skvělý, a už bude konec? Jako, proč chceš konec? Jako, já chápu, že ty jsi odnahraná teďko jak habaděj, jo, ale... Já jako jsem se skoro nikam dneska nedostal, mě přijde. To je taky pravda. Jinak, co jsem chtěla říct, díky tomu, že jsem hrála vlastně ten první svět ještě, tak jsem získala víc coinů, takže mám skoro 2000. Což je fajn. A to je co jako? To co je jako máš? Co? Já chci vejš. Tak ahoj. Ne, dobrý. Dobrý. Jo, nahoře je konec máme. Už. Ano, tamhle je konec, prosím, teďka se hlavně dostaň. Dobrý. Tak co, zkusíme to znova? Že bychom to zrušili? Ona si čeká, ale věř mi, ale... No, že jo, ale já to dělám právě na konci, víš? Ty zmetku. Chudák. No, bože, vyskočil tam. No, jsme na konci. ano, krása. Tam máme třetí svět. Vážně. Jde se podívat na ten spin, co jsme dostali. Jo, mám tři spiny. Tak. Pak je Alex, mečko tady. Pre-skip, ok. Ještě jednou. Jako oni se určitě hodí, takže jsem za ně ráda. Druhý free skip, jako mohla bych taky dostat něco lepšího, jo. A plus 3 free skipy, takže mám 5 skipů, což jsem velice ráda. Já doufám, že se vám to tady líbilo s klukama, že jsme je trošku poškádlili. Já jsem zároveň vydělala hodně 500, takže možná příště bychom si mohli pořídit jinou tu tyčku a vy si to zahrajte, my se uvidíme příště a mějte se hezky a čus. Čus.